společnost Mondelez vlastně členem nadnárodní matky Mondelez International, která se v naší republice zabývá velkoprodejem biskytů nebo vlastně sušenek, kávových výrobků a čokolád. V minulosti jsme měli zprostředkované pomocí telefonních systémů, jsme vlastně využívali nějaké audiokonference. V průběhu toho meetingu docházelo k nějakým poruchám, ať už to byly technického rázu, nebo naopak uživatelé nebyli schopni se plně soustředit na ten meeting, měli problém vlastně udržet tu pozornost v případě, že ten meeting trval delší dobu. Tím hlavním důvodem bylo vlastně ta samotná jednoduchost toho řešení a dále odpadnutí takových těch hlavních, dá se říct, negativních atributů, které zde byly, a to bylo časová náročnost a potom vlastně i ta nákladová stránka. Obchodní manažer viděl, spatřoval tu absolutní top prioritu v tom vidět se s těmi lidmi a vlastně v daném okamžiku pociťovat a vlastně jakoby cítit tu zpětnou reakci na tu danou diskuzi, na to dané téma i na to vlastně, co jim říká. My jsme vsadili na tu kartu, že jsme ty samotné uživatele se snažili zahrnout do té samotné technologie, a to tím způsobem, že jsme jim nejen dali školení, jakým způsobem ta technologie funguje, ale zároveň jsme nějakým způsobem požádali o to, aby nám i pomáhali v zaškolování a pomoci i těm ostatním uživatelům. Protože ta samotná technologie, pokud bude stát v místnosti, pokud bude v serverovně, tak se sama neprodá a musí být opravdu aktivní tady v tom, aby ti uživatelé si na to nejenom zvykli, ale aby ji sami používali. Myslím, že je to spojené s tou efektivností toho času každého z nás. Je to asi maximální simulace takového osobního meetingu, přestože si myslím, že osobní meeting je pořád nejvíc. Je to úplně jiný level komunikace. Asi nejsložitější je to vymačkat to správné číslo. U nás je to jednoduchý, kdy máme jenom 4místní, takže vymačkám číslo, zmáčknu dial a telefonu. Ještě se mi nikdy nestalo, že bych s tím měl nějaký problém. Samozrejme, okrem toho, že takéto riešenia odporúčame našim zákazníkom, tak úprimne si dnes nevieme predstaviť fungovanie našej firmy bez týchto technológií.